Čau, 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 zdraví vás Rojsmajky při dnešním dalším dílu Kaluty. Quantum shit don't crack this easy, even for me. Menendez's network. All the countries getting fucked with a new Cold War. Wait a minute. New York? DC, the Pentagon? Shanghai, Beijing? Hong Kong? Menendez is gonna attack America and China, taking out both superpowers at the same time. All those files have the same prefix, 61961. 619th. Oh my god. June 19th. That's tomorrow. Junio 19. Freedom Day. The abolition of slavery. Son of a bitch. Give me breaks, Admiral. The cyber attack is 6:19 tomorrow. We have to move on Yemen right away. No, you have to go in there, capture Menendez for interrogation. You contact Fareed and the Yemeni militia. We need their help. Admiral, it's a trap. Menendez has been playing us the whole time. If we move on Yemen, that's exactly what he wants us to do. You get your team together. You got 2 hours. OK, takže minulou misi, tak tam něco bylo, ale já jsem se rozhodl, že to nechám tak, jak to bylo, už jsem to takhle nahrál, tak co se dá dělat. Yes. The Americans are coming. Who? Tak ten chlap prostě neví. But how? Who? Never thought. I'm one step ahead of you. Moment, teď jsem to nepochopil, proč jdu za Mendezem, když je špatno, to je jedno. Jak se mi nelíbí ty cápci kolem mě. Ale to se mi nelíbí spousta lidí. My God. Fuck. Vůbec nechápu tvoji historii. A trošku jsem se tady vyexpil pár věcí. Yes, sorry. Who? OK, jdeme na to. A něco tady po mně střílí a já nevím co. Či je tady můj? No vůbec netuším, já nejdřív jsem na jedné straně, pak najednou na druhý. Teď si úplně nejsem jistý, po kom střílim. Ale asi po tady těch, ty vypadají zle. Au. Au, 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 au. Zpátky. Někam. Nažer se, tak. Pomaličku, polehoučku. Počkejte moment.
Au. To jsou věcičky. A není to nic příjemného, když jdou zrovna po vás. Kurňa, teď jsem se trefil. Kurňa fix. No dobře. Ah, skoro. No, sakra. Dva, double kill. Tak, někdo další? No tak, tam good. Požerte. Aha. A nažer se, tak. No, já jsem si vzal klajmurky, je to docela zbytečný, bych řekl. Tak, tady to je docela dobrá zbraně i v multiplayeru, takže jsem si ji takhle udělal, že snad bude dobrá i na tady ty pány. To můžu nebo nemůžu, nebo jak to budem víst? Čekaj, já se tam vyhle... Jako mohl bych tam, no, jako, ale nemůžu, no. Já stejně mám mít tamhle. Let's go, boys. Let's check it out. Aha. Yes, sorry, já furt střím po svých. A zase něco letělo. Jezus. A tady tudy ne. Pánečku. To jsou vynálezy tohle, to fakt, teda opravdu. A hello. Tady se trošku zasnipíme. Nice. Někdo, tady někdo byl ještě. Vy už si s těma vypořádáte, já vám věřím, jste drsný. Já už to nestíhám ani číst. Co se dá dělat? Co se dá dělat? Oh, aj. Mají moc zajímavé hračky. A nějak mi dochází náboje. Asi budu muset... Au, au. Miluju tady ty parádní věcičky. Ale... Máš... Moment. Počkej, já se... No, si půjčím tohle, to vypadá dobře. No, to je ovšem věcička. Počkej, tady to má variabilní zoom. To je... To moc kope. Vezmu si tohle. Hele, počkej, tady jsou dokonce... Tady ty zajímavý... Moje oblíbený. Nice. Přelpíjeme. Je tu něco? Ne. Jdeme. Hulalalala. On se tu vysázím tady ty miny, vůbec nechám, proč jsem si je vzal. Aha, tudy ne, škoda, myslel, že je trošičku... Nazdar. Halo. Neštvi mě. Vezmu tě nožem. Let's go. Aha, tudy. OK. Hello.
Hu? Tak, tak ty nevíš. Tak ty neví. Holy Mother of God. You knew that I would be here. Who betrayed me? Wasting your time. Bastard, you won't get shit from me. Mm-hmm. Come on, is that all you got? Huh? Buddy. Kill it. Ach jo. Zase si musím rozhodnout. F to shoot Harper, space to shoot Mendez. Nažer se Mendezi. Aha, tak nic. Bohužel. Škoda. Škoda. Co jsem zabil? No, nic. Ale zachránil jsem jeho, i když ono zase nakonec zastřelí. Au. Bacha, nevidím. O. Jasně, a teď s tím zase po někom jiným. Tak, určitě. Tak tohle to je sranda teprve. Hm, jasně. Let's go. Jasně, a teď mám... Tady bych někde mě... Puc, počkej, já se chci podívat, kde jsem tady mrtvej. Hu? Hm, hezký. Fakt hezký. Dobrý, jdu, neboj. Proč mám stejný zbraně? To je divný. Hele. To je věc. Hajá. Hele, sejmuje nožem. Čo? Sakra, dobrý. Tam běž. Dobrá idea. Nazdar. Nazdar. Nazdar, hoši, vy jste tu ale krytý. Počkej. Good. Hej. Aha, to je můj, sorry. Pí. Šťaly. Sakra. A myslím, že to ještě stihnu. Nevadí, já nevadí. Uděláme to znova. A ještě líp. Ne, špatně. To je moc špatně. Mám sniperku? Mám sniperku. Ne. Mám tady to, co si. Ach jo. OK. Mrtvej. Oh yeah. Je to dobrý, když mám na svý str... Sorry! Je to dobrý, když mám na svý straně ty lítající potvory. Holalalala. Ale já chtěl kvéčko. Nazdar. Uvidíme se.
Ještě někdo, kdo by chtěl nějaký jiný story tady? Co? Ne? Ne? OK, boys. Co je to tady? No nech... No. Já bych fakt rád let's go, ale on si tady... Jak začal udíkat zpátky. Kurva, fix. Pardon, jsem zprostej jako dlaždič. My jsou na obou stranách. Jednička, jednička. Zhruba semhle. Tak. Mina. Jen tak pro bezpečnost. Výborně. Zase můj, promiň. Takových nábojů do toho najednou. Zabijte je. Čeká, tak schválně jedna. A prdnem to někam tamhle. Tady. Tohle. Always. Mám jít semhle, no tak já půjdu tudy. OK, let's go. Opa, hele, tamhle někdo je. Nazdar. Uaj, haha, jahaha, hu, hahaha. My se s tím nemazlíte, hoši. Hele, to je ta... To jsou moje zbraně. Jasně. Tady to má aspoň zpátky náboje. To je zase náš. Pro změnu. Nazdar. Nechápu, jako proč jdeš takhle napřed, ale asi v tom vidíš nějaký stony. Tak já si tě do toho nebudu plést. Ano, pane. Tak. Postupujem. Hodný roboti. Sakra, to jsou vejbuchy, jak... Čekat, tady to bysme jako... Dobře, tak ne? O, waha! Opa! Op! A tak. Jau! Čekej, čeknem tady to. Přetohle to vypadá docela... Sakra, odkaď po mně furt střílí. Já nevím, odkud střílí, já musím tam běhnout. Sakra. Aha. Kde seš? Pojď sem, vrať se. Jo, to je zase náš. Jezus. Já jsem moc toho multiplayeru. A vám to řeknu, všechno naservírujou. Můžu sem dát jedničku, prosím? No dobře, granát, hajá. Jo, dobře, no, a tak já poběžím přímo do granátu. Jdejte, jo. Počkej. Tak toto je gana tohle. Je nějaký story tohle. Počkej, ty seš nás, to už poznám. Když vy všichni vypadáte úplně stejně. A tady už to vypadá čistý. Koukneme, co dělá pitka. A ovšem. Jasný. Wet launcher, co asi by na to mohlo být. Tak výborně. Co jde dělat? Dobrý. Thank you, David. Who? Help me seek a newer world. Já bych mu takovou cáknul. Výborně, tak tady je konec. Myslím, doufám, že jste se tady užrali a že si uvidíme někdy při další epizodě, která snad bude brzo. Tajemno. OK. Uvidíme se příště. Čau.